Jednosměrná autobusová zastávka Ametistová se nachází v Radotíně, a to v jeho severní vilové části. A určitě vás hned napadá, že se nejedná o úplně obvyklé jméno zastávky. Když bylo tehdejší město Radotín v roce 1974 připojeno k Praze, pochopitelně se většina místních ulic jmenovala tradičními názvy, jako například Tyršova, které byly k nalezení zároveň v centru Prahy. Muselo proto dojít k přejmenování a zdejší pan učitel Josef Ježek navrhl pro tuto část Radotína použít názvy hornin a nerostů. Fialová odrůda křemene zvaná ametist tak připadla této vodorovné ulici, na které stojí i stejnomenná zastávka. Kromě klenotnictví se ametist ve starověku používal i jako talisman proti následkům nadměrného pití. Tak to jenom pro zajímavost. Autobusy do této oblasti začaly zajíždět v roce 1991 a kromě ametistové obsluhují i nerostné zastávky Živcová a Solná. V této vilové čtvrti jezdí linka 245 touto ulicí tímto směrem a ulicí nad námi směrem opačným. Pokud tedy obyvatel domu ve spodní ulici hledá autobus druhým směrem, není problém využít pěší průchod mezi domky, který nás na protější zastávku dovede. Vzhledem ke skutečnosti, že jsme ve značně kopcovité části Radotína, podobné průchody zde nejsou vůbec neobvyklé. Další takový nalezneme třeba o ulici níže. A podívejte, kam vede. Pěšky asi 300 metrů od zastávky Ametistová dojdeme přímo do podchodu nádraží Radotín, odkud jezdí ráno vlaky do Prahy každých 10 minut. S takovou nabídkou mi řekněte, kdo by jezdil autobusem. A to jsem ještě nezmínil, že ta 245 vede pouze oklikou na druhou stranu tohoto nádraží. Jediné smysluplné využití té zastávky tak spočívá v dopravě do jiné části této vilové čtvrti, případně na přestup na linku 120 kousek západně od nás. Nebo může sloužit pro přestup právě z vlaku na tuto linku. Takže, až se sem budete projít, ametistovou potkáte, ale nevyužijete. 18%.